dal modelář, který se železnicemi zabývá. Dobrý den. Hezké dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno přeji. Lukáši, ale vy jste nezačal železnicemi, vy jste původně stavěl letadýlka a v tom si budeme rozumět, protože já jsem letadýlka taky dělal. Nebyly to letecké modely? No, já jsem začal na plastikových modelech, No, ano. 72. Ano, přesně, no ty si pamatuju. No, vidíte, takže tak vlastně jsem začíná tak každý modelář, dalo by se říct. Učí se, jak začínat, prostě jak lepit a podobně. A zjistil jsem, že mi to moc nešlo, takže jsem potom přišel právě k železnici, protože mám rodinu u železnice, takže jsem přišel k železnici, k plastikové železnici. A odkud tedy, jak vedla ta cesta od toho plastu k papíru? Úplně. Jednoduše, protože jsem chtěl být jedinečný, chtěl jsem být někdo jiný než ostatní modeláři. Papíroví modeláři existují, ale hodně málo modelářů je, kteří staví 1:25, což já mám to měřítko. Takže jsem chtěl být jedinečný, chtěl jsem být prostě vybočovat z řady, chtěl jsem být rebel. Tak my oba si pamatujeme ty letecké modely 1:72, 1:54 ještě bývaly. 42. 42? A 48 aj. Byly trošku větší. Jak je to se železnicí? Taky jste začínal tím, že jste si koupil nějaký model plastový a říkal jste si, bude to trošku jednodušší než letadlo, anebo rovnou jste začal dělat modely podle svého? Ne, začal jsem u otce. Otec měl 1:160 Enko, modelovou železnici vláčky, klasicky, který se postavili na koberec, jezdilo to. Tím jsem začal. Ano. Pak jsem začal pokukovat po plastikových stavebnicích, což prodává jiná firma a dělá to 1:87, takže vlastně bych hánula. No a pak jsem přešel, říkám, k tomu papíru, je to takový, a to jsou taky, některé jsou stavebnice a některé jsou mnou vytvořeny. Tak co třeba máte tady konkrétně? Dobře, takže tyhle ty dva modely jsou mnou vytvořeny, ty neexistují jako vystřihovánka v tomhle měřítku. No a tenhle ten je vlastně vystřihovánka koupená u jednoho obchodníka a to si vlastně vystřihne, zalepí a je to to samé. Já bych řekla, že jsou úplně stejné, že opravdu jak ta věc koupená, tak ta vámi vytvořená, že je stejně perfektní. Není to perfektní, nic není perfektní a v nedokonalosti je krása. Když si představíte, protože existují různé typy lepení a podobně, tak já se snažím lepit na patinu, na špínu, na provozní zašpinění lokomotiv, aby to vypadalo tak, aby to člověka inspirovalo ke vzpomínce a různým tady těmhletěm zkušenostem. Když by byla čistá stavba, tak vám to nic nedá, nic vám to neřekne. Jo, protože to nemá žádný efekt, není to špinavý, není to mastný, nic takového. Když to tady to vypadá opravdu, že to najezdilo spousty a spousty kilometrů po železnicích. Ano, vypadá to jako jaký vlak, kterým občas člověk jede. Ano. Když to není nějaký ten dálkový přesně. super. Tak o tom jde právě, že o tyhle ty vzpomínky, aby to v lidech vyzpomínalo tyhle ty vzpomínky. Já tady mám potom pár modelů, se kterými jste možná dokonce vy dva jezdili, i já dokonce, ale mám takovou příhodu menší tady s tím modelem. Stalo se mi, že vedle mě stál model, který měl čistou stavbu, krásně postavený, bez patiny, bez ničeho. A já jsem měl ten svůj, přišla paní a říká, tohle je krásná lokomotiva, ta je pěknější než ta krásná, čistá, postavená, tu máte pěknější. Takže ten modelář, který postavil ty čisté stavby, tak byl trošku zklamaný, že já mám pěknější Tak se snažil chudák, měl to úplně perfektně a ono to není vždycky úplně. No a čím to špiníte? Čím to špiním? No, používám na to patinovací prášky, jo, což je, dá se dokonce, rez se dělá tak, že vezmete starou rezovou trubku, oškrábete rez a máte rez třeba. Nebo se používá bahno na to, když byste chtěli to zabahnit, tak to je jenom lepidlo, hlína a trocha vody. A máte bahno, ono to zaskne, vypadá to jako bahno. No, ale jinak se používají olejové barvy a vodovky a tempery, prostě všechno, co je potřeba. A jak se dělá třeba taková proražená střecha, to si ještě určitě řekneme v příštím vstupu. Zatím děkujeme moc. Jo, nemáte Díky. zač. Díky a my se a navázal na to mnohem později, pochopitelně třeba takový Antonín Dvořák s Novosvětskou a to mimo jiné byl velký milovník železnice a my tu máme Lukáše Vykydala, modeláře, který se právě železnicí zabývá, ovšem na takové, řekl bych, dokonce špičkové úrovni, protože to nejsou jenom tak nějaké komerční modely koupené v obchodě, on si je dělá sám. A ty modely svítí, blikají, jeden dokonce kouří, to jsem se dozvěděl, že za to vyhrál dokonce nějakou cenu. A tady máme přejezd ještě. Tak. Úžasné, jak se dosáhne všech těchto efektů, které Aleš popsal právě. Léty praxe a odříkání, jak se říká, ale na začátek je potřeba se učit. Začít úplně od těch začátků. Chci se učit. Co k tomu potřebuju? Co k tomu budu potřebovat? Ano. Takže když začínám lepit modely, tak co první budu potřebovat jsou nůžky, Ano. železný pravítko, Proč železný? protože když použiju skalpel,
Jo, tady je příliš ostrý, kdybych měl Tak. A plastové kdybych pravítko. použil plastový pravítko a chci se vlastně naučit řezat, tak jednoduše dám pravítko na papír a skalpelem se naučím pěkně dělat rýhy a krásně to uřežu, pěkně rovně. Mimochodem, skalpel se dá sehnat v modelářských potřebách, nebo to musí někde ve špitále počkat na operaci? Dá se i ve špitále, mám nemocniční skalpel, ten se dá krásně použít, ale v modelářských prodejnách se dá koupit skalpel přímo pro modeláře. Modelujeme z papíru, tak jaký papír potřebuju? Stačí jeden typ, anebo jsou nejrůznější papíry pro různé typy modelů? Je hodně papíru, je hodně druhů gramáží papíru. Ano. Čím vlastně vyšší gramáž, tím ten papír tvrdší. Nejprodávanější, nejpoužívanější papír je 180 gramů, Ano. což je pro modeláře papírový úplně úžasný. Třeba takovej Milan Paulus, který staví formule, tak používá těch 180 až 220 gramů. A on je právě jeden z těch, kteří mě přivedli na to modelaření, vlastně kreslit si všechno sám. A jak říkám, čím tvrdší, tím je to pevnější. Já bych to nazval laicky jako takový klasický tvrdý papír. Ne? Dalo by se laicky říct, když přijete do papíráku, tvrdý papír a oni bijou. Jak důležitá je třeba nasákavost toho papíru? No, podle toho, který použijete barvy, protože jsou různý zase barvy, takže když použiju temperku a vodu, tak to vlastně ten papír hodně nasákne. Ale já používám modelářské barvy, e-mailový, a ten papír to vytvrdí tak, že ten papír se potom chová jako plast a vypadá to jako kov potom. Nejenom jako kov, ale třeba i jako dřevo. Různé takovéhle efekty taky umíte. To jste si vynalezl sám, anebo jste prostě někde našel návod? Nenašel jsem návod, zkoušel jsem, testoval jsem, mám tady jeden papír právě že udělaný. To se používá právě že ta modelářská barva, dá se na to leštěnka na kachličky, jako lak. Abych nemusel používat drahý modelářský lak, tak používám leštěnku na kachličky. No a potom použiju olejovou barvu a udělám vlastně efekt toho dřeva, že? A čím víc vlastně si třu té olejovky, tak to dřevo je světlejší. Já tady vidím ještě jeden takový přístroj, u kterého vůbec netuším, co to tak může být. Vypadá to trošku jako možná nějaká moderní lapačka na mouchy? No, tak ona to skoro tak jako, že lapačka na mouchy je, protože někteří modeláři si to vyrábí z lapaček na mouchy. Aha. A je to flokovačka na statickou trávu. Já vám potom... To musíte Dobře, já vám to... rozhodně. Flokovačka na statickou trávu. Dobře, já vám to vysvětlím. Je to věcička, která trávu postaví. Když ji nalepíte lepidlo, dáte sem lepidlo, já vám to pak A ukážu. z čeho vůbec vlastně ten trávníček je? Trávníček je z tohohle materiálu, což je vlastně tráva. Když se podíváte, jo, jsou to takový vlasy. Ano. A díky statické elektrice se to potom postaví a vypadá to jako tráva klasická. Já se těším, že budeme stavět trávu, no super. Můžem, není problém. Uvidíme trávu růst v podstatě. Uvidíme. Tak nevím, jestli máme ještě čas na toto Teď už vyzkoušet asi stejně, ne? nepostavíme žádnou trávu, ale každopádně papír, Nůžky, pravítko, skalpel a železné pravítko a potom si vybrat mezi různými typy barev. tak a lepidel. Tak a můžu začít. Já jsem slíbil, že začnu, takže potom začínat budu. To nejdůležitější už mám. Tak díky moc a doufám, že k tomu budu mít krásné počasí. Lukášem Vykydalem si stavíme železnice z papíru a skončili jsme u ani ne tak kolejového svršku, ale u trávy, protože nás zaujalo, že tady máte speciální přístroj na stavění trávy a chtěla Tereza, abychom ukázali, jak se staví tráva, tak pojďme na to. Dobře, není problém. Tak mám klasický papír, Obyčejný trošku tuší, papír, 180 až 220 třeba. gramáž, ano. Tak a potřebuji tekutý lepidlo. Na papír, Tak, nanesu. Potřebuju udělat vlastně plochu, ano. kterou to nanesu. Vezmu si další tvrdý papír, jakoby špachtli a rozetřu to lepidlo po celé té ploše, kde chci Taková jemná vrstva. Tak, kde chci flokovat. Tomu se říká flokování. Flokování. Můžu zkusit, že bych si zaflokoval trošku ještě tady, tak jo. záhonek malej udělal? Flokovat se bude potom. Teď se roztírá lepidlo. Teď se roztírá lepidlo. Tak já si já tady to tak podržím, trošku trošku, to už tak, moc. To je moc? No jasně. No tak já chci trošku, aby ta tráva rostla, ne? No dobře, no. Dobře, tak to takhle. Tak. Něžně. Tak, Ano, až do kraje. klidně až do kraje, tam uděláme drn. Tam bude. Jo, tady bude trošku Tak. krtičinec, můžeme potom udělat, když se to vezme hnědou. Tak. Tahle je ta to. tráva je vlastně z umělého materiálu. Klidně Tak, můžete pokračovat. můžu pokračovat, jestli to vám jde. super. Já se chci zeptat, tam máte totiž i stromečky a ty vypadají, že jsou olepené něčím přírodním. Je to tak? Není to přírodní, je to suchý čaj, sypaný. Aha, ale je to rostlina. Je to rostlina. Takže flokovačku mám zapnutou.
nabiju si flokovačku, což znamená tady tohleto, tam je statická elektrika. Statická elektrika. Ten krokodýl potřebuju na tu stranu, kterou budu lepit, takže si to přidám tady k tomu papíru, tady, kde je to lepidlo. To musí být vlhké, že jo? To musí být, protože jinak by to ano, nevodilo. přesně tak. A teď vezmu tu flokovačku. A pokud nám to bude fungovat a nebude to vybitý, a už stojí, poklepu opravdu? a fakt to stojí. Úžasné. Ano. Ne, že slyším, ale vidím trávu růst. Tak. To je krásné. Já to Můžu udělat podržím. takový jako golfový trávníček? Trochu níž. Trošku to níž. Ještě níž, Takhle. ještě A níž, takhle ještě hodně níž. nahusto se to musí posypat. No jasně, Několika aby to bylo vrstvách, zelené. no. Ještě níž, Ještě ní, takže těsně nad to. Tak. Dobře. No, tak to je práce na celé dopoledne, takový mini trávníček. No, dalo by se říct, že jo. Chce to asi velkou Hodně trpělivost. trpělivosti. Ale můžu to ošidit trošku tím, že tam dám zelený ten papír? Není problém, Ne, proto já třeba používám Ježiš, teď se mi to zelený, chytlo. třeba používám zelený temperky na podklad nebo hnědou jakože na hlínu, takže tímhle stylem vlastně funguje. Můžu, já se musím pokochat. Já se budu kochat chvilinku, jo? Tak jo, tak se kochejte. Tak skoro anglický trávník. No jo, no ale. No, Je to že? tam. Je to tam? No Je je? to tam. No je to Tráva úžasný. roste. Krásně Výborné. roste. Potom ještě bych ten krtičinec. Dobře, ale teďka pojďme k těm vláčkům. Kolik času zabere taková středně obtížná lokomotiva? Od začátku do konce. Od začátku do konce, to znamená, že si vlastně ten model musím napřed koupit, protože existují vystřihovánky. A od začátku, od přípravy až do výsledné fáze půl roku. Ale. Tak to je těžká práce. Ale to je jenom tak po večerech, po víkendech. Jenom když je volno, když Jenom jsem když v je práci, nebo... Vy sám o sobě říkáte, dokonce to máte na tričku, že jste modelář praštěný kolejnicí. Řekl jste nám tedy, že máte dcerku. Ano. Ta taky modelaří? Anička, bohužel ta nemodelaří, ta se chytla jiné verze a ta se chytla letadel. Ano. No vida, tak Ta možná má bude radši pokračovat takže v té doufám, tradici takže vaší doufám původní. že bude lepit letadýlka aspoň časem, protože má oblíbený některé modely. A Tam, kde to tam svítí je. ve dvojce, Ahoj, tam Aničko. Tak Aničko, Aničku, ať to lítá. zdravíme. Ať to lítá. A vlastně je fajn, že dcerka přičuchla k tomu modelaření. Já se snažím, aby ty děcka cítili vlastně tu modelařinu, vyzkoušeli si to a zjistili, že ten papír není složitý. Jenom je prostě se toho chuť naučit. Musí mít člověk chuť. Ale když říkáte přičuchlat, tak vy jste říkal, že ten vagon i kouří. Kouří. Mohli bychom si taky přičuchnout? Můžeme si připřuchnout. Tak jdeme na to. Já bych si rád přičuchnul opravdu v té modelařině aspoň tak, že ucítím uhlák. Takže pokud se zapne. A prozradíte Tady i je, technologii. tak, No. tady je kouřový generátor, Ano. se kterým se vlastně tam se vypařuje glycerin. Aha. A tím pádem by mělo za chvilku vychází kouř. Jo, rozehřívá se. Tak, rozehřívá se, No, do toho opravdu? se nakape pár kapek a rozehřeje se. Vevnitř je vlastně LED dioda, která imituje svít kamen. No a ano, opravdu. A já bych řekl nejen Úžasné. svít, ale plápolání. Plápolání kamínek Tak. a kouří. No, to je Lukáši, nádhera. super, v tuhle chvíli moc děkujeme a my se Nemáte za zač. vámi i za vašimi modely ještě přijdeme podívat. Dobře. Teď si dáme trochu muziky, konkrétně to bude Coldplay a Selena Gomez. Hezké ráno. A otázka, naše anketa tímto končí, protože Monika už... U nás ve studiu se mění modely vláčků, co se ale nemění, je modelář Lukáš Vykydal, který je tedy tvůrcem téhleté krásy a taky nejenom těch samotných vlaků, ale i všeho toho příslušenství, které tedy mě osobně úplně fascinuje. Už jste říkal, že ty stromky se vytváří z čaje. Sypaný čaj suchý. Můžete to ještě trošku popsat, jak se to udělá, takový stromek třeba? No, tyhle stromečky jsem dostal, ale funguje to tím stylem vlastně, že si najdete v lese kdekoliv kousek větvičky, nalepíte ji právě že tekutým lepidlem a když vypijete čaj, tak ho necháte vyschnout na topení. No a potom ho nasypete, jednoduše nasypete, jak kdyby cukr, tak ho nasypete na ty větvičky a vrstvíte a uděláte z toho takový strom. Lukáši, mě by zajímalo, jestli už přicházíte k něčemu, co je poznané, co před vámi modeláři odhalili, anebo jak často se stává ve vaší modelařině, že si na technologické postupy, jako je třeba ten sušený čaj, musíte přijít sám? Většinu věcí, kterou dělám, tak už jsou vymyšleny. Aha. Jo, já vymyslím jenom sem tam něco, protože jsou lepší modeláři. Třeba Michal Traj, ten zase dělá patinu,
jo, to jsou ty stečeniny, odřeniny a podobně, to je zase mistr tady v tomhle oboru. No a já se snažím vymýšlet si jednoduché aplikace, aby to lidi jako lajci pochopili, jak se to má udělat jednoduše. Co je váš třeba největší objev? Můj největší objev je to dřevo, to je zatím můj největší objev. A potom zjednodušení výroby nítů a matic. To dřevo znamená, jak z papíru udělat efekt takový, že to vypadá, že je to opravdu dřevěné. A jsou modeláři ve své komunitě sdílní, anebo si chrání ta svá technologická tajemství třeba jako kouzelníci? Ne, modeláři mezi sebou jsou kamarádi, my si všichni tykáme a pomáháme si, protože tím pádem se ta modelářská rodina rozrůstá a člověk potom získá nové a nové zkušenosti. Lukáši, když jste říkal, jak dlouho takový model trvá, mluvil jste v řádu měsíců. Vy na tom pracujete sám, to vás rodina asi moc nevidí. Ale vidí mě právě, že hodně rodina podporuje, hlavně současná přítelkyně Monika se synem, tak dokonce stavíme společný projekt, který bude zanedlouho k vidění možná a bude to na dálkové ovládání lokomotiva z papíru. Takže ta by měla být dokonce v tomhle měřítku jako jediná v republice, možná, protože neexistují papírové modely na dálkové ovládání, co jsem tak zatím zjistil. No a rodiče mi říkají, že to u mě v pokoji sem tam vypadá, nebo v dílně vypadá jako na nádraží. Takže když tam přijde návštěva, tak jsou všude vlaky. Já musím říct, že s modelařinou jsem skončil v momentě, kdy jsem byl ještě teda kluk a maminka utírala prach a zhodila mi asi 2 letadýlka. Zažil jste někdy nějakou podobnou katastrofu, jako že se vám zřítila lokomotiva nebo nějaké letadlo? Zažil jsem přímo katastrofu, dalo by se říct, s touhle parní lokomotivou, ze kterou jsem jel na její první výstavu. Měl jsem ji na zadní sedačce auta a jel jsem na tu výstavu, no a mezi auty vyběhl mi před auto pes. Otevřel jsem dveře a začal jsem řvat na toho pána, že co dělá, vezu v autě lokomotivu. Ale když mi to došlo, co jsem řekl, tak jsem se začal smát taky. No a taková další druhá příhoda byla, když jsem potřeboval uhlí na tu lokomotivu, tak jsem šel do uhelných skladů a říkám, že bych potřeboval do pární lokomotivy uhlí. Oni se mě zeptali, kolik tun, a když jsem řekl, že potřebuji jenom 1 briketu, tak se taky jako dívali trošku nechápavě. Já teda jenom, abych to dosvědčil, tak pro diváky je to uhlí, jo? Je to hnědé, nebo jaké používáte? Jsou to brikety? Klasicky černý uhlí potřeba. Klasicky černý uhlí, takže Ostrava nebo něco podobného. Když se na nás teď někdo dívá, nadchnul se pro modelařinu, jak byste doporučil, aby začal? Začít s modelařinou jednoduše. Mít chuť, koupit si nůžky, koupit si pravítko, koupit si vystřihovánku jednoduchou, nejlépe takovouhle krabičku a učit se. Učit se skládat furt do kolečka. Super. Děkujeme moc jak za vaši výstavu, tak i za ten námět a motivaci k tomu, abychom se mohli stát modeláři. A přejeme hodně zdaru s tím elektrickým modelem a doufám, že nám ho sem třeba pak přijdete předvést. Určitě. S ním dojede dokonce. Tak. Bude jezdit. Díky moc. Díky. Děkuji. No a pro vás, vážní